Jeez. Doufám, že zase uvidím Hira. Zajímalo by mě, co mu tam ta příšera udělala. Teď musím jít celou cestu domů pěšky sama. To je naposledy, když jsem následovala hlas ve své hlavě. Kdyby tady byl Benjamin, šel by se mnou. Benjamin mě varoval celou tu dobu, ale neviděla jsem to. Chtěla jsem to věčné štěstí tak moc. Jsem hloupá malá dáma. To, co jsem. To je to, co jsem. Aspoň jsem se bavila ve Fantasmagorii. Řeknu to mamince. OK. Mládež. Excuse me. Promiňte. I'm talking over here. Mluvím tady. Well, if that's how you trouble the ladies, then give yourself a fuck. Malým dámám. OK, netřeba překládat. Sakra, já budu muset refreshovat častěji stream. Ale jsem nestihl výběr. To byla docela rychlá cesta teda. Kde je to auto? Je táta zase pryč? Taťka je zase pryč. Jou, červený světlo, to fakt. Odpadky jsou pryč. Počkej, jsme ještě vůbec jako doma? Bazének je pryč, všechno je pryč. We got red lights. Máme červené like světlo. To se mi líbí. Jsme v... I'm back. Upside Hello? Down. Jo, říkal, že není počká doma, no. Mami, jsem doma, haló. Stůl je pryč. OK. Ne, jdeme dál. What's that sound? Co je to za zvuk? Benji? Hello? Haló? Mami? Benji? What Co se stalo? Co se tady stalo? Gratuluji. Dosáhla si konce mé hry. Nech mě na pokoji. Hledám maminku a... Pardon, Benjamina. Neexistuje. Pro tebe není žádné věčné štěstí. Už mi na něm nezáleží. Samozřejmě, že záleží. Víš, že tvoje maminka to potřebuje. Je to tvoje odpovědnost. Ano, asi máš pravdu. Dobře. Jsi připravena na novou hru? Jestliže budu hrát s tebou, dáš mi zpátky Benjamina? No, asi ano. Ale jenom pokud se skutečně vložíš do té hry. Úžasný. Budeš milovat moji novou hru. Tohle je Miss Fortune. Je to úžasné dítě z ne tak úžasné rodiny. Troška třpitek pro tebe, troška třpitek pro tebe. Počkat. Neudělal jsem už tohle z toho? Co? Ne, to neděláš správně. A pak řekneš něco jako že o tom, že dneska zemřu, což určitě není pravda, mimochodem. Počkej, přestaň mluvit, prosím. Budeme hrát další hru? A nebo tohle co? Nerozumím tomu. Jestliže dosáhneš konce hry, dám ti věčné štěstí. A pak řekneš platí, a pak já řeknu jo. Přestaň to kazit. A věčné štěstí neplatí. Úžasné, fantastické. Jsi připraven? Co? Cože? Neplatí.
Ne, nechci. Ne. A co třeba, když ta liška na tebe čekala v chodbě? Jestliže ta hra o Benjaminovi a o tobě, jak mě necháš na pokoji, tak budu hrát. Jasně, jasně. Slibuju. Víš cestu. Je tohle nová taneční písnička? Jestliže pan hlas mě zase vyděsí, neuteču a neschovám se. Počkej, cože ještě? Jo, uteču a schovám se tady. To je tady skrýš. Mám takový tušení, že pan hlas je příšera z mý skříně. Dobře, naposledy budu hrát jeho hru. Znova. Slíbil jsi, že to nebude jako minulé. To byl úžasný příklad kauzality. Nehlahal jsi mi. Nechci hrát tuhle hru. Dobře. Tak já přijdu s novou hrou, kterou budeš moc hrát. Nová hra. Tuk-tuk. Kdo tam je? Ne, nechci hrát. Už si s tebou nechci hrát. Tuk-tuk. Kdo je tam? Děsíš mě, přestaň. Nech tě na pokoji. Co se tady stalo? Moje skrýš, tam mě nenajde. Knock, knock. Who's there? Open this door. Otevři ty dveře. Teď, Miss Fortune. Máme novou hru, kterou můžeme hrát. Už jsem ti řekla, nechci si s tebou už hrát. Sweet unicorn. Já, sladký jednorožče. Please take me to your rainbow kingdom. Vezmi mě do svého druhého království. So now we're playing hide. Takže teď si hrajeme na schovku. I love that game. Tu hru miluji. No, leave me alone. Ne, nech mě na pokoji. All right. Dobře. Just so you know, jen abys věděla, moje hra je to jediné, co tě drží naživu. Is that one more of your lies? Je to jedna z tvých dalších lží? Budu žít navždy s Benjaminem a s tím nemůžeš nic udělat. Přestaň, můžeš přestat mluvit o té lišce. Snaží se tě dostat ode mě celou dobu. A ty jeho hnusný malůvky. Ne, takhle nebudeš o mým Benjaminu mluvit. Víš ty co? Už jsem s tebou skončila. Chci, aby si odešel. Teď! Nemáš nejmenší ponětí o tom, co se děje. Tohle není ta poslední hra, kterou se mnou hraješ, Miss Fortune. Tohle je jenom začátek. Ty hloupé malé dítě. Další hračka do mé sbírky. Jsi moje a budu si s tebou hrát na věčnost. Už mě nebaví, že jsi, že mě šikanuješ. Uvidíš, že Benjamin se vrátí a zachrání mě. Ne, udělali jsme, měli jsme dohodu. Překročila jsi cestu a teď jsi má. Benjamine! Jak jsi se sem dostal? There's nothing you can do.
She belongs to me. Nemůžeš nic udělat, patří mě, Benjamin. No. Ne. No. You shall not pass. Dítě je 12. Teda 8, ale to je jedno. Benjamina. Charimari. Kidabra. Abraka. Dabra. Asi na ksichtě. Má tu slámovou paniku. Is everything back to normal now? Už jenom zpátky v normálu. Benjamin mě zachránil. Benjamin? Jsi tady? Co Bugsy? Je Bugsy v pořádku? I guess I have to rebuild this. Asi si to musím znovu postavit. Udělám nějaká vylepšení, ale nejdřív musím najít Benjamina. Benjamin? Šel jsi ven? Osma? Osma, ještě jedna tam je. Morgo přichází, otevři oči. Je hlasem v tvé hlavě, který tě přivádí k šílenství. Víš, to by bylo super, kdybys mi... kdyby to byla třeba panenka číslo 1 nebo 2, možná i 3. Ale 8? Well, now I know what to call Mr. Boy. Já teď vím, jak říkat panu hlasu. Panu hlasovi? Panu hlasu? Hlasovi. Benjamin? Benjamine, kde jsi? Teď bude zase hold shift, ne? Ne, tam už tam není skrčený koberec. A je slepená váza. Nemůžu s ničím... 11. října stále? I když asi nepředpokládám, nebo... Nedoufám, že jeden z těch rodičů bude tak důsledný a bude každý den přetáčet kalendář. Mami? Mami? Are you my mommy? Are you my mommy? Mami. Mami? I'm back. Jsem zpátky. Mami. Mami? Don't ignore me. Neignoruj mě. Are you angry because I couldn't get the happiness for you? Nemohla dostat štěstí. What's happening? Co se to děje? Mami. Mami? This must be a bad dream. To musí být špatný sen. What? Co se... To jsem... Co jsem to udělala? Benjamin, jsi zpátky. Myslel jsem, že jsem tě taky ztratila. Co to je? Co se to děje? Musíme jít? Dobře.
Benjamin, nepočkej. Bereš mě někam jinam? Protože proti tomu nic nemám. Ale chci mluvit nejprve se svojí maminkou. Je zase zhulenej Benjamin, nebo co? Mami? Jdu někam jinam. S Benjaminem, ok? Je to ta liška, kterou mám ráda. Jsem malá dáma, víš? To je to, co jsem. Asi jsem bylo tvoje malé neštěstí na chvilku. Ale musíš najít svoje štěstí, svoji spokojenost. Teďka. Miluji tě navždy. Pepe Hans. Smutek ze školy a na večer tohle. Počkej, Benjamin, zastav se, kam to jdeme? Benji? Papi, štěňátko, jsem tak ráda, že tě znovu vidím. Wait for me, papi. Počkej na mě, štěňátko. Bude Rodrigo tam bude, ne ještě. A, šišky. To bude ta devátá panenka, no uvidíme, no. Oh. Jo. Je, tady je opravdu zima. Oh, shit, oh. Ah. Ah, tamhle je panenka. Yikes. Kolik jsme jich minuli. Jo, jednu v... A, sakra, jednu v pravou nahoře. Do prčic. Tak hrajeme znovu. All around disasters seem to disappear. Deep inside the fog you defeat him. Kolem dokola neštěstí zdají se... jakože zdá se, že mizí. Hluboko uvnitř mlha porazila si ho. Deep inside the fucking... hluboko uvnitř mlhy si ho porazila. Okay. All around disasters seem to disappear. Deep inside the fog, you defeat him. Jedna vpravo nahoře, ty kráso, tak to nechce. I guess Mr. Voice game is over now. Zdá se, že pan hlas... Hra pana hlase je u konce. Benjamin? Tamhle plyne čas.
Kdo jsi? Jsem malá dáma, Miss Fortune. To jsem. Lady Miss Fortune? Yes. Dáma Miss Fortune. A to bys mohla říct. Dobře, pojď dovnitř. Očekávali jsme tě. Lady Miss Fortune, to je taky něco z nějaký mytologie nebo z ničeho, ne? Myslím, že Lady Miss Fortune. Jakože neštěstí je dáma nebo něco takového? Protože Miss Fortune je neštěstí. A ona je dáma. Co je to za místo? To je jak oddalý ho trošku. Kdyby to bylo rozteklý teda. Někde jinde. Achievement. Konec? Konec. OK. Kill Monday Games. Hrála Natalia Martinson a Henrik Norman jako hlas. A Natalia byla Miss Fortune Ramirez Hernandez. Napsali Isaac Martinson a Natalia Martinson. Gameplay design Isaac Martinson a Natalia Martinson. Na hře pracovali Isaac Martinson a Natalia Martinson. Isaac Martinson a Natalia Martinson. Jessica Franzon. Hra Bergman. Character animation. Animace postav Natalia Martinson. Yikes forever. GG. Není to postava zlouka? No to asi může být, ale samozřejmě je to z nějaký mytologie, že jo, převzatý. Moc povedená hra, ano, moc krásná hra. Music Forever. Hlasy. Sushi. Morgo. Můžeš teď v klidu v depresích usnout? No. Si budem se zahrát něco veselějšího zase někdy. Jako konec byl smutný, ale nezdá se mi to jako depresivní úplně. Ilza Samuelson. Akorát by bylo super, kdyby to přeložili do češtiny. To by bylo super. Logo Little Miss Fortune. Ivar Martinson. Vždyť je to v podstatě pozitivní, ten konec je osvobozující. Jo, jako v podstatě... Dá se říct, že jo. Je s Benjaminem, má štěňátko. Není už v rodině, která jí šikanuje, nebo šikanuje, no. Jak se to česky říká. V angličtině je to abusive family, že jo. Relationship. Beta testři. Matka alkoholička, spí kde s kým. Otec vařil drogy. Mlátil manželku. Yikes forever. Já už se mi možná trošku zdálo, ale na druhou stranu to asi souvisí s tempem. Jakože ten konec byl takovej lehce uspěchaný, jo? Že prostě na konci už v rámci nějakých těch herních mechanik už jsme tam nic moc nedělali. Myslíš dysfunkční rodiny. Myslím jako, ne, vyloženě, jako v češtině by se to asi dalo jako dysfunkční, ale to zní tak jako učebnicově dysfunkční rodina. Dysfunkční rodina, tohle se byla vyloženě, no jako, jí vyloženě asi úplně neubližovali, no.
Asi jo, asi to je jako lepší, ale jí vyloženě jako nějak nebyli nebo netýrali. Jo, to prostě byli špatní rodiče, no. Ale ten závěr si mi zdal takový jako trošku uspěchaný z hlediska těch herních mechanik, že celou dobu to máte jako na každém kroku nějakou, něco děláte, něco zkoumáte, něco tohle, a na konci to jako tak jako prosvištělo, což ale je zase spojený s tím tempem té hry, že prostě ten závěr jako, jo, že to zgradovalo, takže to zase jako na druhou stranu asi bylo fajn. On asi na to najít český termín moc, no to asi ne, no. Vždycky mě napadne, jako já nevím, já už jsem z té angličtiny tak zblblej, že mě vždycky jako první napadne anglický termín a pak až se snažím najít na to jako český ekvivalent. Tak ve hře to bylo řečeno, dokud hraje jeho hru, tak je naživu, dokud věří, že žije ten svůj den, tak jako duch se trvává na tom místě, až když si uvědomí, že je mrtvá, může to místo opustit, je volná. Rodina neplnící plnou roli rodiny. Ano, přesně tak. No, takže to byla malá slečna. Malá dáma neštěstí.